Zesnulá zpěvačka Věra Špinarová, 65. Bude mít v Husově sadu v Ostravě sochu v životní velikosti. Radní centrálního městského obvodu Moravská Ostrava a Přívoz schválili zadání na zpracování tohoto uměleckého díla. Socha by měla být hotová na podzim, stát má přibližně 600 tisíc korun. Trvalo to skoro 3 měsíce od její náhlé smrti, ale Věra Špinarová, 65, se konečně dočkala důstojného místa posledního odpočinku. Ostravská legenda spočinula v rodinné hrobce vedle svého bratra Lubomíra, 28. Na náhrobku má navíc krásnou fotografii z obalu jedné ze svých nejúspěšnějších desek. Po zpěvačině z Konu bylo jasné, že bude potřeba místo rodinné hrobky nedaleko Ostravy poupravit. Ležel zde totiž doposud pouze Věřin bratr, a tak i náhrobní kámen nesl pouze jeho jméno. Teprve nyní ale práce na hrobu skončily. O místě posledního odpočinku i o finální podobě náhrobku ovšem Pavlík nerozhodoval. Jednalo se totiž o iniciativu jeho babičky, tedy maminky známé hudebnice. Právě paní Věra Špinarová, 84, tedy vybrala vhodnou fotografii na náhrobní desku, která pochází z přebalu alba s příznačným názvem To nejlepší. Právě za toto CD, které obsahuje zpěvačiny nejznámější hity jako Bílá java 250, Meteor lásky či A já tě závidím, získala Špinarová v roce 2007 platinovou desku. Poté, co 26. března vydechla naposledy, se album umístilo na 6. místě žebříčku nejprodávanějších alb.